Zajímalo vás někdy, jací největší a nejvíc ohromující obři, když šli na naší planetě? No, mě teda jo. Já jsem Gabriel a v dnešním videu se na ty nejzajímavější z nich společně podíváme. 5. místo je Kelopterus. Kýjonožci, často nazývaní vodní štíři, byli prastarý řád členovců, který zahrnuje více než 200 druhů. Nejmenší druhy měřily na délku asi pouhé 2 cm, ale největší zástupce řádu je Kelopterus. Měřil na délku neuvěřitelných 2,5 metru a byl tak největším členovcem všech dob. Žili před 470 až 250 miliony let. Zpočátku se vyskytovali pouze v mořích, ale později se přizpůsobili i životu ve sladkých či brakických vodách a výzkumy dokázaly, že byli schopni dýchat kyslík. Mohli se tedy teoreticky pohybovat i po souši. Těla měly krytá silným exoskeletem z chytinu a hlavohruď nesla pár klepet, která sloužila k uchopování a rozsekávání kořisti. Většinu času se pohybovali pod dně pomocí kráčivých nohou a lovili červy nebo korýše. Aby toho nebylo málo, ocasní část měli zakončenou dlouhým ostnem. Neví se však, zda byl jedovatý. Díky exoskeletu jsou jeho fosílie dobře zachovalé a nalezly se v zemích všech kontinentů, včetně České republiky. Na 4. místě se umístil Vorombe titan. Jednalo se o obřího nelátavého ptáka, který patřil do čledi tzv. Sloních ptáků. Byl největším zástupcem této čledi a možná i největší pták, který kdy žil. Na výšku měřil až 3 metry a jeho maximální hmotnost se odhaduje až na 860 kg. Pro porovnání, největší dnešní pštrosy váží asi 150 kg. Taky, že jméno Vorombe znamená v magalštině velký pták. Byl to býložravý tvor, který se vyskytoval na území dnešního Madagaskaru, kde se pásl v savanách a podhorských lesích. Sdíleli tak životní prostředí s endemickými formami hrochu, velkých lemurů a želv. Měli pravděpodobně velký dopad na tamnější ekosystém. Svým spásáním kontrolovali vegetaci a vyměšťováním šířili semena rostlin. Žili před 3700 lety až do období evropského středověku. Hlavní příčinou jeho vyhynutí zřejmě nebyl nikdo jiný než člověk. Lidé ho lovili pro maso a ukořisťovali jeho vejce. Na 3. místě v našem žebříčku se umístil Titanoboa. Jméno Titanoboa znamená v překladu titánský škrtič a skutečně ho vystihuje. Jedná se totiž o největšího známého hada, který kdy žil. Na délku měřil až 15 metrů a největší jedinci mohli být pravděpodobně ještě větší a vážil okolo 1 tuny. Pro porovnání, největší dnešní anakondy se blíží k 9 metrům délky a váží okolo 227 kg. Vyskytoval se na území dnešní Severní Kolumbie zhruba 6 milionů let po vyhynutí dinosaurů. Právě odstranění konkurence v podobě dinosaurů a tamnější teplé klima mu umožnilo dorůst takové délky. V prostředí, kde se vyskytoval, panovaly záplavové nížiny, kde žili krokodýly, želvy, ryby a další savci nebo plazy. Titanoboa zde byl vrcholovým predátorem, který lovil převážně ryby, ale mohli si troufnout i na mnohem větší kořist, jako byly například zmínění krokodýly. Byl nejedovatý a pohyboval se poměrně pomalu, pravděpodobně tedy útočil ze zálohy a použil své tělo k udušení nebo rozdrcení kořisti. Roztažitelná čelist mu potom umožnila spolknout mnohem větší kořist, než byl průměr jeho těla. 2. místo Paraceratherium. Paraceratherium byl dost možná ten největší suchozemský savec, který kdy žil. Na výšku měřil až 5 metrů, tedy zhruba jako dnešní žirafa, a vážil okolo 15 až 20 tun. Někteří odborníci se proto domnívají, že dorostl téměř největší možné velikosti, do které může suchozemský savec dorůst. Byl velmi rozšířený, vyskytoval se v euroazijských lesích a savanách v oblasti od Číny po Balkán, v období Miocénu a Oligocénu před 34 až 23 miliony let. Jednalo se o lichokopytníka, blízce příbuzného dnešním nosorožcům. Vyskytovala se v širokém spektru biotopů, od vyprahlých pouštních oblastí až po subtropické lesy. Podobně jako dnešní sloni, i on se pohyboval převážně ve stádech, například kvůli ochraně mláďat. Na kosti jednoho mláděte ale byly jednou nalezeny otisky zubů obřího krokodýla. Díky své výšce se dostal ke zdrojům, kam jiní býložravci nedosáhli.
Svůj chápavý red, podobný chobotu dnešních tapírů, poté používal k přitahování a trhání potravy. Tak velký tvor musel denně zkonzumovat stovky kilogramů potravy. Bylo pro něj tedy kritické se neustále přesouvat za novými pastvinami. Vedl tedy kočovný způsob života. Pomalu putoval až v rámci stovek kilometrů. Nikdy však nebyla nalezena úplná kostra, což poněkud stěžuje rekonstrukci. Nevíme například přesný tvar jeho chápavého rtu. A zlaté první místo obsadil Argentinosaurus. Tento gigant patřil mezi titanosaury, čeleď křídových sauropodů, kteří často dosahovali obrovských rozměrů, a Argentinosaurus byl tím vůbec největším zástupcem čeledi. Byl to největší známý dinosaurus, který kdy existoval. Na délku měřil až 36 metrů a vážil okolo 60 až 100 tun, tedy zhruba stejně jako Boeing 737. Jelikož ale známe jen neúplné fosílie, odhady se často liší. Přizpůsobení této obrovské velikosti zahrnovalo vzduchové dutiny v obratlích a žebrech, které odlehčovaly kostru. Měl také masivní široká chodidla pro lepší stabilitu. Žil na území dnešní Argentíny v období svrchní křídy před 96 až 94 miliony let, v oblasti rozsáhlých nížin, což pro něj bylo ideální prostředí. Tak obrovský tvor musel denně zkonzumovat až 1 tunu potravy. Většinu času tedy trávil spásáním z horních větví vysokých stromů, ale i nižší vegetace. Fosilizované stopy naznačují, že stejně jako většina sauropodů se i on mohl pohybovat ve stádech. Díky své velikosti sice neměl moc přirozených nepřátel, ale přesto sdílel ekosystém například s obrovským teropodem Giganotosaurem. A jelikož se Argentinosaurus pohyboval odhadem rychlostí maximálně 7 km v hodině, pobyt ve stádě mu mohl zajistit mnohem větší bezpečí. Tak, to bylo pro dnešní video všechno. Doufám, že se vám líbilo a že jste se něco nového dozvěděli. Určitě nezapomeňte dát like, odběr a komentář a ahoj!